vítám na semináři Československo v tvrdých datech. Dovolte mi, abych představil tady hosty. Téza Mašková, moje kolegyně z Ústavu pro studium kotlíkových režimů. Ferdinand Sarek. Mý kolega z Ústavu pro studium kotlíkových režimů Martin Vávra z Českého sociálně vědního datového archivu. Já jsem Vojtěch Kupka a budu vás tenhle večer provázet a řekl bych vám nejprve, co vás vlastně čeká. Začneme několika otázkami. Těmi bychom mohli začít hned, abychom vás nalákali k tomu, že z těch tvrdých, možná tvrdých, protože ještě asi uvidí, jak jsou teda ta tvrdá, dát se dá něco užitečného o komunistickém režimu nebo vůbec době, řekněme, mezi lety 48 a 89 dozvědět. A možná začneme tímhle hned a pak se dostat do tomu, co bude dál. Tak já bych se možná úplně na počátek zeptal pana Vávry. Jedním ikonickým momentem toho komunistického režimu bylo pálení Jana Palacha. A víme dnes, nebo můžeme se dostat k tomu, jak na to reagovala společnost, co se o tom činu které by myslela společnost? Tak já jsem tu otázku čekal a byli jsme domluveni, ale nebudeme předstírat překvapení. Takže ukážu rovnou tabulku z výzkumu veřejného mínění, který byl proveden na jaře roku 69, vlastně velmi brzy po tom, co se Palach upálil. A tam vlastně vidíte, že velká většina, v podstatě dvě třetiny společnosti si mysleli, nebo v té době vyjádřili, odpověděli ve výzkumu, že ten čin vlastně společnosti národu, a to otázka položena, prospěl. Byly tam trochu rozdíly mezi Českou republikou a Slovenskem, abychom to nějak zkusit interpretovat, dohadovat se o tom, vlastně, že na Slovensku bylo méně Palach vnímán jako jejich, nebo že méně to vnímali jako jejich čin, nebo součást vlastně jejich nějakého politického směřování. Ale vlastně ta obecná tendence je celkem zřejmá a pozoruhodné, no zajímavé na tomhle je to, co vlastně ta otázka vůbec mohla být položena. Jo, ještě na tom jaře roku 69, protože rok později už by to určitě nešlo, určitě už by někomu nedovolili dát do výzkumu podobnou otázku. Takže vlastně to je další zajímavost této tabulky. Děkuju. Tak Martin Mára bude za chvilku mluvit o tom, kde se takovéhle údaje a mnohé jiné dejí nalézt, nakolik jim věřit, jak vznikaly, kde měl k dispozici a tak, jak prostě vůbec fungovaly. Teď bych položil jinou otázku Téze Maškové, co se týká jejího tématu. Myslím, že panuje taková obecná představa o tom, že pohraniční pásmo nebo hranice byly řešené pohraniční stráží a že jedním prvkem té ochrany byla minová pole. Že ta minová pole tvořila velice důležitý prvek té ochrany a že mnoho lidí zemřelo v důsledku výbuchu miny. Je tomu tak? Na základě analýzy, kterou představíme nejpozději, tak ukážu konkrétní výsledky, počty usmrcených dle typu nástrojů usmrcování pohraniční stráže, tak se ukázalo, že tomu tak není, protože v rámci námi zdokumentovaných případů, kterých je přibližně 300 usmrcených, civilistů, civilních osob, které se pokusily o přechod hranice, tak jsme zadokumentovali pouze jedinou civilní osobu, nebo pouze jednu osobu, která zemřela na následky zranění minou. Je tady ovšem další aspekt, a to jsou pohraničníci, u nichž poměrně o dost větší procento
o dost větší počet, pardon, větší podíl usmrcení hráli právě my. Ještě bych dodala, že se ukazuje, že ty miny měly spíše odstrašující efekt v tom, že se o nich vědělo a lidé se měli odstrašující. Děkuju. A naposledy je otázka na Františka Stárka. Dobová propaganda ukazovala Neuniam, kterým se Františík Stárek zabývá, jak se osobně, tak i odborně, tak ukazuje jako hrstku lidí, obzvlášť když jde o nějaké organizátory nebo klíčové postavy, tak ta hrstka často v té dobové propagandě zaznívá. A nakolik si Františku přišel prací s nějakými relativně tvrdými daty a ty, jaký byl počet, jaká byla tady postoja? Tak když hovoříme o hnutí, tak samozřejmě je velice těžké vymezit hranice, kdo je vně a kdo je mimo. A tak musíme se spolehat tedy na ze začátku na to, co ta policie sama jako tehdy v roce 66 jako proto underground, který dneska to nazýváme proto undergroundem, tak co tedy spočítal. V roce 66 proběhl takový pogrom proti vlasáčům, jak byly propagandou nazývání a i do toho žargonu policie se toto slovo dostalo. A zaevidovali tehdy něco přes 4000 těch, na který byl ten zásah nebo ta akce, na který byla směřována. Čili to je takový první číslo, který můžeme tady vzít jako docela tvrdé datu, to je první číslo 4000 v roce 66. Potom dlouho nemáme nic. Zdá se, že ten fenomén undergroundu se po roce 68 vytrácí a až v začátku 70. let opět je z hlediska policejních a mocenských struktur vidět na sjezdu v roce 72 opět komunistická strana zabudnovala do útoku a začala propagandistická akce, ta bohužel tedy v uvozovkách nám žádný data nedala. Nicméně v roce 74, kdy došlo k takovému prvnímu, myslím, řekl bych, brutálnímu kontaktu mezi mocí a undergroundem, to je v Českých Budějovicích, tak na tom koncertu Plastic People a DG307, který tam měl být, tak bylo zhruba 800 lidí. Takže to je taky nějaké číslo, které můžeme počítat. Ty jsi přišel nakolik skrze já proto to říkám takhle obšírně, protože to je v každý době samozřejmě trochu jinak. Co se týče toho konce 80. let, tak já tam mám docela dobrý čísla, protože jsem vydával časopis Okno, který měl celorepublikový dopad a tak i ta distribuce, která byla, tak se musela do jisté míry starat o to, kolik tedy lidí to čte a kolik těch čísel je potřeba kam dodat. Že? Takže my jsme v posledních letech dělali 380 kusů toho časopisu, tak těch 350 bylo jich distribuovaných, tam byly nějaký povinný výtisky, že ale byt Havla, byt Úla a tak dále, ale těch 350 to bylo asi tak to, co bylo distribuovaný. A tam jsem průměrně spočítal, že bylo asi tak 20 čtenářů v té první fázi. To znamená, tedy, když ten časopis vyšel, tak 20 lidí čekalo na to, že si ho od svého dílera půjče a budou ho číst. No. Čili tady přicházíme asi na těch 7 000 lidí, který teda to čtou v té první fázi. A tohle číslo se mi tak trochu potvrdilo po roce 89, kdy jsme začali vydávat legální Okno a napsali jsme našim
odběratelům, starým odběratelům, jestli to chtějí zde ještě dál brát a že se tedy ať pošlou peníze dopředu, protože redakce nemá na to, aby se rozjela, tak skutečně asi tak těch 7 tisíc lidí tehdy poslalo tu 50 korun. Takže tohle číslo si myslím, že co se týče knihy Baráky, tak tady jde o skutečný hardcore v 70. a 80. letech lidí, kteří tady neodešli do zahraničí, jednak frakci Asanace a jednak teda těch, kteří do toho šli, řekl bych, čelem. To znamená, že nešlo jenom u nich o kulturu z hlediska umění, ale o kompletní tedy kulturu života. Takže do toho šli s sociálníma dopadama, že bydleli prostě v místech, které byly předmětem nějakého sledování státní bezpečnosti a jejich domy byly většinou, nebo vždycky byly jejich domy otevřené pro další, kteří tam jezdili a byly to shromaždiště a zároveň taky distribuční místa. No, čili tady jsou to je další asi tak těch 200, těch 360 máme. Potom ještě jedno číslo možná by se dalo zmínit. S Martinem Machovcem jsme pro nějaký účel, už ani nevím, co jsme to dělali, ale tak jsme projeli celý seznam signatářů karty, abychom tedy dělali si nějakou představu, kolik lidí z undergroundu podepsalo chartu a došli jsme k poměrně překvapivým závěru, že to bylo zhruba 40% z těch 1800 jako na konci, jo. Takže tam je tak asi těch 800 lidí je signatářima charty. Děkuji. Tak tady ta úvodní část si naznačila, čemu se budeme věnovat. Jak už jsem říkal, Martin Váve z datového archivu, takže by nám na začátek řekl něco o tom, co se v tom datovém archivu relevantního tady k té době a případně nějakému historickému výzkumu dá najít a zjistit. Ale samozřejmě to je otevřeno i lajkům a myslím, že mnoho toho materiálu je docela dobře pochopitelné bez nějakých složitých nástrojů a výpočtů. Následovala by prezentace Terezy Maškové a mě. My jsme se podívali na to, jak zkoušíme pracovat řekněme nějakým statistickým a systematickým přístupem s tím fenoménem usmrcených na hranicích. A následně bychom si pověděli něco s Františkem Stárkem o tom, jakým způsobem se pokoušíme zachytit opět analogickým přístupem ten fenomén komunit, undergroundových komunit v 70. a 80. letech. Takže, Martine, vám máte slovo. Tak, pojďme na to následnou slovo. Já tady mám pod tři tabulky. Vlastně já bych trochu uvedl přímo do toho obsahu datového archivu. Tak to vlastně ten samotný komunistický režim chtěl pro své účely získávat nebo mít přehled o veřejném mínění. Protože viděli jsme tam to zjišťování postojů vlastně k Janu Palachovi, no, ale tady vlastně v roce 78, to znamená v období normalizace, vlastně ten režim například chtěl vědět, jaký podíl lidí poslouchá svobodnou Evropu, případně s Amerikem a další stanice západní, takzvaně rozvratné, ale tady vidíte, že v té době vlastně tento poslech přiznala zhruba čtvrtina těch dospělých respondentů. To znamená, dá se to nějak převést na celou skupinu společnost, že nejméně čtvrtina lidí, kteří tyhle stanice poslouchala. Tady další vlastně ze stejné doby otázka, že vlastně vidíte, že další problém, který strašil v hlavách pravděpodobně těch lidí, kteří by ty výzkumy nějakým způsobem zadávali nebo kontrolovali, to znamená, ptali se tehdy
lidí, zda si myslí, že západní kruhy mají zájem na tom, aby ovlivnili myšlení našich lidí. Ale to z dnešního pohledu je to otázka tak zvláštně a legračně formulovaná, ale zase vlastně vidíte, že velká většina obyvatel v té době řekla těm výzkumníkům, že ano. Nedalo by se, já do toho budu zvýpovat svými otázkami, nedalo by se tohle teda interpretovat tak, že byla ta propaganda úspěšná, to znamená, že ten zlý záměr, který mají kapitalistické země, byl v tom průzkumu utvrzen? Když se to spojí vlastně s tou předchozí otázkou, s tím, že relativně velký podíl lidí přiznal poslech těch západních stanic, tak bych tomu mohl vlastně interpretovat, že ano. Samozřejmě ty interpretace mohou být zvláště takto podivně sformulované otázky, ale také já tuhle otázku jsem tam dal spíše pro tom dobovému kontextu, abych ukázal, co vlastně všechny ten režim, mluvím o tom jako o režimu nějakém anonymním, samozřejmě šlo o konkrétní lidi, kteří ty otázky nějakým způsobem, ta témata zadávali, to, co chtěl zjistit. Ale máte pravdu, že vlastně, když to dáme dohromady, je to s tou celkem masivní poslechovostí těch západních stanic, tak mohli bychom to interpretovat takto. No a tady poslední úvodní tabulka, která už je z prosince 89, to znamená v podstatě jako z revoluční desantové doby, kdy vlastně ten Ústav pro výzkum veřejného mínění, jehož data tady budu využívat, vlastně se rozhodl pro takovou aktivistickou činnost, že začali dělat bleskové průzkumy, že vlastně se jakoby vymkli kontrole těch oficiálních orgánů a začali vlastně dělat to, co dělali v tom samém ústavu už v roce 68 a potom v 69, kdy začali vlastně z vlastní vůle ty výzkumníci zjišťovat postoje obyvatelstva, klázdy vlastně jakoby neoficiální otázky, které se ptaly na jejich politické názory. A tady vlastně vidíte, že v prosinci 89 vlastně většina obyvatelstva by hledala nějakou třetí cestu, nějaký návrat do roku 68. A pouze 3% tehdy vlastně v té době, no samozřejmě ne, kdy asi nebylo úplně jasno, jak to všechno dopadne, ale přece jenom šlo o prosinec 89, tak jenom 3% tehdy vlastně viděli budoucnost, tu jako ideální budoucnost jako kapitalistickou. Takže i to má jakoby, z dnešního hlediska, když se bavíme o tom, jakoby, o roce 89 nějakou relevanci, nějakou zajímavost, že vlastně v té době většina lidí v podstatě jakoby, se orientovala buď na nějaký reformní socialismus nebo na nějakou třetí cestu. No, ale teď to byl jen takový jako úvod, abych ukázal nějaké příklady, ale teď o jaká data vlastně jde. Ve skutečně otvrdá data v uvozovkách, samozřejmě v sociálních vědách, těch tvrdých dát, jako nějaký opravdu tvrdý, na které jsme se mohli spolehnout jako šafránu. A tady jde především o data z výzkumu veřejného mínění, postojová data, kdy vlastně samozřejmě ta data se dají zpochybnit z různých hledisek, že se neptají všech, ty výzkumníci nikdy dělali vždycky do nějakého malého vzorku, což platí i dneska, že tehdy i dnes se lidé, minimálně část lidí z toho odpovídání na otázky nějak přetvařuje a neřekne svůj pravý názor. Tehdy samozřejmě se roku 89 bylo nějak okořeněno tím strachem nebo těmi obavami doříct svůj pravý názor, kdy samozřejmě dneska taky tváří v tvář nějakým tazateli s dotazníkem, taky člověk jakoby, nepřizná si všechno, ale přeci jenom tehdy při odpovídání na nějaké jakoby, politicky zabarvené otázky asi jakoby, ty obavy byly větší. No, takže těch námětek může být celá řada, ale proč a vlastně to má smysl používat, protože prostě asi nemáme, nebo neexistuje žádný zdroj ani pro dnešní dobu a už vůbec ne pro tu minulost,
na který bychom se mohli jakoby nějak spolehnout jako na zdroj naprosto spolehlivý. No, samozřejmě, když chceme zjistit, co si lidé mysleli prostě v 70. letech, tak můžeme dělat rozhovory dneska s žijícími lidmi o tom, co si tehdy mysleli, což je samozřejmě taky pochybné. Můžeme zkoumat nějaké tehdejší deníky, no, co si ti lidé zaznamenávali a tak dál. Ale to prostě všechno má svoje limity. Takže vlastně tahle ve velkých uvozovkách tvrdá data slouží prostě jako nějaký další doplňující zdroj, který může napovědět, co si tehdy lidé vlastně mysleli. No, co si mysleli nejen o režimu, ale co si mysleli prostě o nějakých každodenních tématech, typu zásobování odpadem nebo stazích na pracovišti a tak dále. Vlastně v 50. letech u nás sociologie v podstatě neexistovala. No, byla zrušena jako buržoazní pavěda, no, prostě nepotřebujeme sociologii, protože máme marxismus. Ale i ten režim, vlastně ty představitelé, minimálně jako ta nová generace, ty nově nastupující pochopili, že prostě potřebují mít jako nějaké údaje o té společnosti pro to, aby mohli nějak lépe řídit, ovládat. No, což se propojilo v těch 60. letech vlastně s takovou celosvětovou fascinací různými jakými teoriemi řízení, jo, kdy prostě nejenom u nás, ale jakoby i na tom západě, jo, prostě by ta sociologie zkvétala spolu s kybernetikou a podobnými disciplínami. Jo, prostě najednou ten režim začal sociologii podporovat. Jo, prostě začaly se podporovat sociologie na pracovištích. A v roce 68 měla tehdejší sociologická společnost nejvíc členů v dějinách, jako víc než dneska. Jo, přestože dneska vysoké školy produkují stovky sociologů ročně, tak tehdy vlastně jakoby během nějakých 6-7 let jo, toho relativně svobodného vývoje prostě jakoby ta sociologie získala velkou prestiž v těch jakoby nějakých oficiálních kruzích, ale jakoby vlastně i mimo ně byl založen sociologický ústav v Brně, ale hlavně začalo se dělat znovu výzkumy veřejného mínění. Jo. Takže byl znovu založen vlastně ústav pro výzkum veřejného mínění, který existoval už po válce 3 roky, než byl vlastně v roce 49 zrušen. Jo, tak byl znova založen, dokonce částečně s těmi samými lidmi, co teď byli po válce, a začal vlastně zkoumat zase relativně, ale přesto celkem svobodně to mínění občanů o různých věcech. A začalo se tak jakoby nekonfliktně výzkumem obezity, jo, že postoje lidí ve zdravé výživě a podobně, ale potom vlastně už v roce 68 začaly celkem rychle zkoumat i takové politicky ožahavé otázky. Jo, tady vlastně vidíte zase takový bleskový výzkum provedený na jaře 68, jo, kdy se ptali prostě na postoje lidí k tomu tehdejšímu jakoby demokratizačnímu procesu, vlastně k tomu pražskému jaru. Se vidíte, že nadpoloviční většina lidí udělala, že je prospěšný všem, tam byly nějaké takové váhavé otázky, že je to prospěšné jenom někomu. Jo, a vlastně jenom menšina lidí si myslela, že to všem škodí, anebo že se vlastně nic nezmění. Jo. Takže zajímavé jsou ty odpovědi, ale zajímavé je i to, vlastně, že se to vůbec mohlo zkoumat, že tehdy vlastně to takový výzkum mohli provést a že ho mohli publikovat skrze tehdejší média. No, takže samozřejmě ne, že by prostě bylo všechno tehdy svobodné, byla tam tehdy kontrola. No, ale ve srovnání s tím, co se tehdy se stalo v těch 70. letech, tak to bylo opravdu vlastně relativně pozitivní vývoj. Samozřejmě po roce 68 nebo 69, tak tam taky proběhlo tvrdé zprouhnutí jak personální, tak vlastně i tematické. No, a vyvrcholilo to tím, že se to vlastně z Akademie věd přesunulo do statistického úřadu. No, vlastně nejenom, že to začali kontrolovat politicky velmi přísně a všechna ta místa byla vlastně jakoby nomenklaturně kontrolovaná, ale vlastně tím, že to přešlo pod jakoby ten statistický úřad, tak vlastně ti lidé, kteří to začali řídit, kteří tomu v podstatě příliš nějak nerozuměli, nebo jediné, co je zajímalo, jakoby ta témata, co je zajímala, byla vlastně spojená buď jakoby s hospodářstvím, vlastně nějaká ekonomická témata. No a zároveň vlastně se všichni báli, včetně těch budoucích představitelů, zkoumat něco trochu konfliktnějšího. Takže vlastně v těch 70. letech se zkoumala především témata vlastně ekonomická, jo, bytová situace a hodně se zkoumala téma rodina, což vlastně v polovině 70. let nebo 70. letech obecně vlastně se změnila rodinná politika, že jo, všichni víme, že tak
došlo k velkému nárůstu dětí, protože prostě jakoby, rodina byla tím zahraničním tématem, které bylo zároveň jakoby, ten režim, ten systém stál o to vědět, co, jakoby, co si o to lidé myslí a co by chtěl, co by potřebovali, aby měli více dětí a tak dále. Zároveň to bylo takové téma nekonfliktní, kdy ti lidé vlastně té organizaci měli pocit, že si nezadají. No, takže, říkáte, že se ten výzkum odjednával nebo zadával, tak kdo to zadával? No, zadání přicházelo zejména těch ekonomických témat přímo z toho federálního jako statistického úřadu, anebo vlastně oni dělali, dneska existují komerční agentury, které sbírají data, jo, jako akademické sociologie, prostě agentury typu STEM a SCAC a podobně. Tehdy nic takového neexistovalo, takže vlastně ten ústav pro výzkum veřejného mínění byli skoro jediný, kdo měl nějakou tazatelskou síť. Takže u nich si objednávali výzkumy, výzkumný ústav kriminologický při generální prokuratuře a vlastně ministerstvo zdravotnictví a tak dále. Takže vlastně v podstatě ty výzkumy se zadávaly státní úřady, no, všechny ty výzkumy musely být schváleny v podstatě příslušným oddělením středního výboru. A v podstatě i možná publikace nebo způsoby publikace výsledků musely být schvalovány vlastně oddělením agitace a propagace, to se přesně jmenovalo, kdy na tom ústředním výboru strany. Což zase byl další rozdíl proti těm 60. letům, kdy vlastně oficiální politika tehdy byla v těch 70. letech. Výzkumy patří zadavateli, nic se nesmí publikovat, to, co se dělo předtím, bylo špatně. Ten celkový revizionismus, že by patřilo k dobrému tónu v každém dokumentu, v každém projektu zmínit, že to se dělo v 60. letech, bylo špatně. Že i tady vlastně v těch dokumentech nacházíme v těch 70. letech neustále odkazy na to, že vlastně v těch 60. letech se všechno dělalo špatně, včetně toho zveřejňování dat. Tady vidíte jakoby shrnutí těch témat. A které třeba byly z těch výzkumů zveřejněny? Ono se to měnilo s časem, že v 80. letech třeba i v sociologickém časopise, který neustále vycházel jako to hlavní akademické periodikum, tak v 80. letech se tam občas objevily nějaká data, ale většinou ne v podobě článku, většinou tam prostě přišla nějaká informace o nějakém nekonfliktním tématu, jako typu, co si občané myslí o válce a míru, že občané se bojí války, mají rádi mír, ale samozřejmě když se v 80. letech třeba ptali na to, jaký je postoj občanů vedoucí úlze strany, tak to se tam samozřejmě neobjevilo. Jako nějaké právě konfliktnější témata. Byl někdy si výzkum třeba zveřejněn celý? Třeba těch témat, u toho tématu kriminality, že, což je jakoby provázice, jakoby technicky prováděl ten ústav, ale vlastně zadával se ten zadával si to ten výzkumný ústav při generální prokuratuře, tak to bylo zveřejňováno v podobě nějakých takových akademických publikací, které samozřejmě vyšly jako v počtu 50 kopií, nebo vyšly prostě byly vytištěny a byly prostě někde v knihovnách. Jo. Teď nedokážu říct, prostě, jestli třeba i ten přístup k těm knihám nebyl nějak omezen, ale prostě vyšlo to v knize, která prostě měla nějaké ISBN, takže něco publikováno bylo, takovým jakoby pobočným způsobem, ale spíše z těch výzkumů, které se zadával někdo jiný, nějaké ministerstvo, jo, a určitě nebyla publikována ta citlivá témata politická, jo, která byla zkoumána zejména v 80. letech. A třeba, jak je tam nahoře, ta sběrná kategorie aktuální veřejné mínění, tam třeba by spadal výzkum z roku 86, který se udělal po havárii v Černobylu. Samozřejmě ten režim by věděl, že lidé prostě věděl, že lidé vědí, ale nevěděl, co vědí a nevědí, kdo to berou. Takže prostě zadal výzkum toho, jestli lidé věří spíš oficiálním informacím nebo svobodné Evropě, či Černobylu a jak mají postoj k jaderné energetice a podobně. A tady samozřejmě ten výzkum, to byl příklad výzkum, který byl obzvláště utajován, to na té závěrečné zprávě, jsem si bohužel nevzal sebou, ale prostě tam všude bylo napsáno tajné a důvěrné a bylo tam číslo kopie té závěrečné zprávy a samozřejmě třeba kvůli svědectví těch lidí, kteří se tehdy pomotali, tak ti říkali, že prostě byl prvně stanovený počet kopií, které musely být někde vloženy bezpečně
a když to prostě někdo přišel, někdo povolený, kdo to měl oprávnění, přišel si to přečíst, tak prostě si přišel zapsat do nějaké knihy, aby mohl a potom teda mohl studovat ty tabulky, jo. Takže prostě byly tam různé kategorie té přístupnosti a měnilo se to, že 80. let už to bylo uvolnější, ale vždycky tam byly, byla ta citlivá témata, která byla utajována hodně přísně. Ano, samozřejmě. Tady zase jenom tady pro příklad toho, co se zkoumalo v těch 70. letech, kdy vlastně přišlo pod ten staťák, že se soustředili hodně jakoby na to téma hospodářství. No, tak vlastně tam je zajímalo, chtěli, to byla ta doba socialistického soutěžení, no, tak chtěli ty postoje lidí k různým brigádám socialistické práce a podobně. A chtěli zjistit, že pracovníci mají zájem o hospodaření s materiálem a energií a podobně. Ale vlastně vidíte, jo, zase takové výsledky, které není prostě, ale to se týká i současných výzkumů sociologických, prostě ta čísla, která se tváří tak velice tvrdě a jednoznačně, tak je vždycky o nich potřeba přemýšlet v tom kontextu, v jakém se ten výzkum dělal, a jak vlastně zní ta otázka, jo, kdy vlastně vidíte, že samozřejmě lidé na pracovišti mnohem více mluvili o mzdách než o socialistickém soutěžení, ale přesto, že 40% lidí uvedlo, že i to je pro ně důležité. No tak samozřejmě je to tak, že 40% lidí skutečně, tehdy nebo 40% lidí, kteří tehdy pracovali, jo, že pro ně bylo důležité socialistické soutěžení, takže o něm mluvili se svými kolegy, jo, nebo že polovina lidí mluvila o hospodaření s materiály a energií. Jo. Takže jako samozřejmě je třeba prostě brát opatrně, ale jak říkám, prostě my nemáme žádná spolehlivější data v té tehdejší době, že bychom mohli říct, ale to přece není pravda, protože my víme, že vlastně to pro lidi vůbec důležité téma nebylo, že se o tom nebavili. Jo. Prostě tyhle údaje z těch výzkumů veřejného mínění oficiální kontrolovaných režimem vlastně představují přede všechno opatrnost nebo přede všechno kritiku nějaký zajímavý zdroj informací do té době. Mě by možná v té souvislosti ještě teda zajímalo, pracovalo se pak s těmi výsledky? Jsou nějaké doklady o tom, máme tady nějaká data, kdy je evidentní, že jedna odpověď byla správně a druhá špatně, ale z druhé strany to vypovídá hodně o tom, co ti tehdejší představitelé chtěli vědět. A proto, aby činili nějaká rozhodnutí. Ví se o tom, jestli se pak využívaly ty výsledky? Já se jakoby neodvážím se říct nějak definitivně ano nebo ne. Určitě byli lidé v rámci jakoby těch struktur, které to zajímalo. Jo. A zase vedle toho prostě byli lidé, kterým se to nedostalo vůbec. Třeba v pamětech Lubomíra Štrougala, tam Štrougal někde jakoby píše, říká, snad to není úsledek jakoby výpadku paměti, že vlastně je škoda, že režim si nedělal výzkum veřejného mínění, protože kdyby je dělal, tak mohl se líp naladit na ty obyvatele a mohl prostě jako být populárnější. No? Takže jakoby, z toho by pro mě vyplývalo, že on o tom vlastně ani nevěděl, že si něco takového dělá, no? Nebo prostě se to k němu nějak nedostalo. No? Zase byly lidé, ale spíš na těch nižších strukturách, jako třeba v tom středním výboru, kteří se to zúčastňovali nějak aktivně, že zúčastňovali z těch oponentů, těch závěrečných zpráv. Jo. Takže jakoby, spíš je možná nějaké takové jako ty technokratické kádry, že to jakoby četli, zajímalo je to, ale možná až úplně nahoru těm jako nejvyšším strukturám, prostě se to vedoucích představitelů se to prostě nedostalo. Jo. Že, to je možná jako dneska, že zase, že... Jak jsem zpětná vlastně do toho řízení státu, to úplně nebylo. Pravděpodobně ne, no, ale jakoby neodvažuji se prostě říct, jak budu definitivně ano nebo ne, no, že prostě pravděpodobně se to, ty informace zasekly v určité úrovni, kde prostě o tom věděli, ale jako, že by to něco změnilo, jo, jakoby nějak definitivně, myslím, že ne, a zase teď Jakéž nějaké projevy v parlamentu, třeba že zase zmiňoval prostě nějaký výzkum popularity strany nebo názor na budoucí úroveň strany, takže prostě to probleskovalo, jo, ale
asi to nebylo nějakým způsobem příliš efektivně využíváno, ale v tomto směru zase ani dneska se nemůžeme dát iluze, že dnes ty výzkumy něco radikálně mění, nebo že se s nimi všichni seznamují, kteří by měli, kteří si je zadávají. Tady tohle jsem uvedl pro zajímavost, protože tam mám srovnání s rokem 91. No. Je to vlastně asi další věc, která ten režim nějakým způsobem fascinovala, bylo prostě to ideologické směřování obyvatel, že? Boj proti jakoby, náboženskému smýšlení a naopak odpora toho vědeckého marxistického smýšlení. Takže vlastně v 70. 80. tak se několikrát zkoumalo, vlastně, zda se lidé hlásí spíš náboženskému náboženství nebo marxismu a nemají jiný světový názor. Už se trochu vypovídá o smýšlení těch výzkumníků, těch zadavatelů, že vlastně jim dávali na výběr jenom marxismus, náboženství a potom jiný světový názor, takhle to bylo sformulováno v tom dotazníku. Takže samozřejmě tohle je další takový trochu limit. Ale vlastně vidíte, že když se podíváme na ty změny mezi 79. a 91. rokem, tak tam vidíme, samozřejmě, co jsme asi čekali, že prudký úpadek lidí, který se hlásí k marxismu, no což zase znamená pravděpodobně, že vlastně jakoby, ta masa těch lidí se v těch 70. 80. letech k marxismu hlásila pravděpodobně prostě jenom tak nějak na oko povrchně, že se přizpůsobovali jakoby, tomu politicky dominujícímu názoru. A zároveň vlastně tady ten prudký nárůst jako lidí, kteří se hlásí náboženství. Jo. Ale zase, jo, tady prostě 44%, tak pravděpodobně jakoby to nebyli skuteční marxisté, jo, kteří by prostě to studovali, rozuměli tomu, debatovali o tom. Jo. Ale můžeme třeba říct, že těch 40% lidí tady, že to byly skutečně nábožensky založení lidé, protože prostě každá doba, že jakoby těch ponouká k tomu, aby se hlásili prostě nějaké přesvědčení, protože prostě stejně jako tady určitě bylo jenom jakoby malé jádro nějakých hardcore marxistů, kteří prostě to brali vážně, tak i tady vlastně pravděpodobně bylo jenom nějaké menší množství lidí skutečně jakoby náboženský založených, náboženský aktivních, ale prostě tím, jak se změnila jakoby přesvědčení, jak se změnila prostě nějak kultura, nebo změnila se ta společnost, tak náhle začalo být prostě jakoby, tak nějakou část lidí měla pravděpodobně pocit, že je dobré, správné hlásit se k náboženskému založení. Takže tolik vlastně zase další taková kritika těch výzkumů, jo, ale vlastně ta kritika, která se nedá odstranit, to která platí vždycky, že prostě nemůžeme zjistit, kdo prostě lidí se byl doopravdy odkutý náboženství a kdo se k tomu hlásil jenom proto, že tak nějak prostě se naladil na tu atmosféru doby. Prostě 40% lidí se v určité době přihlásilo k náboženskému přesvědčení. Samozřejmě potom zase už to náboženské přesvědčení padalo. Marxismus, to jestli se dneska někdo hlásí k marxismu, to už se nezjišťuje, to bylo na vlastně v tom roce 91. To byl poslední snímek a myslím, že jsem se jich překročil, možná nejsem si jistý, takže... Děkuji. Protože se zabýváme na jiná témata, tak bych možná otevřel prostor pro nějaké otázky nebo komentáře k tomu, co tady řekl Martin Malavea. Můžeme se k tomu vrátit zvánky, jestli máte někdo se zeptat na to, co třeba vlastně, nebo jak se do toho datového archivu můžete dostat, nebo něco podobného, nebo úplně jiného, tak to máte teďka prostor. Má někdo, kdo se něco zeptat? Tak vidím, že jsem vyčerpal všechny. Já jenom takový komentář, mě zaujalo, že to neví a není rozhodnutý, že to se drží. To se poměrně drží a z toho usuzuju, že ten výzkum má určitou relevanci.
Já si myslím, že má relevanci, že vypovídá o něčem reálném, ale je prostě těžký. I v tom předlistopadu. Je těžký rozlišit, jak by ty lidi, kteří prostě jakoby, opravdu vnitřně jakoby, jsou zní s tím názorem od těch, kteří se k tomu prostě jenom přihlásí, ale jakoby, že to má nějakou relevanci, o tom jsem přesvědčen, že tady ani nebyl. No, ale tak jako, že jak se díváme na ten výzkum před listopadem, že si to třeba taky cucali z prstu, jako, tam jsou všechny možnosti. Tak o tom nejsou žádný indice, já jsem dělal nějaký rozhovor, s těmi lidmi, kteří na tom pracovali, a vlastně skutečně bylo spíš tak, že ten režim to chtěl vědět, opravdu to chtěl vědět, nebo aspoň část těch lidí, kteří se pohybovali v těch oficiálních strukturách, prostě nějakých těch orgánů, agitace, propagace a podobně. Mě teda potom zaráží, že těch 44%, který udávají tak rychle, kleslo. Jako, jo? To zase asi to 44% číslo není relevantní. Těch, kteří odpověděli, ale jako ten režim se nedověděl pravdu. Ten režim se pravdu by nedověděl, možná i proto, že vlastně jakby nedovoloval jakby vždycky jít vlastně úplně do hloubky, že vlastně třeba tady těm lidem nabídnul jenom jakoby tři možnosti. To hranice. No, byla tam jakoby na ty témata hranice a možná to bylo trochu i proto, že se toho bál samotní výzkumníci, jo, že ty výzkumy se tehdy dělaly docela kvalitně a to třeba i kvůli tomu, že oni se jakoby ty výzkumníci nebo ty vedoucí toho ústavu jakoby báli, aby je někdo nenapadnul, jo, že zkoumali něco špatně politicky, takže všechno se neustále oponovalo, jo, že prostě zkoumalo se postavy náboženství, tak tam se udělali oponentury, že tam prostě jezdili lidi z Brna z ústavu pro studium ateismu, jo, což samozřejmě taky byl jakoby další takový výzkumný ústav, jo, a když se prostě zkoumaly ty postoje v Černobylu, tak se tam prostě to oponovali, jak ten dotazník nebo přípravu toho výzkumu, tak tu závěrečnou zprávu, kde lidi, kteří se zabývali jakoby médií, to znamená jakoby akademicky, tak vlastně ty lidi z nějakého toho ústavu pro informace, že těch cenzorů. No, takže vlastně protože oni se tak báli uměř toho ústavu, tak jakoby metodologicky všechno bylo asi v pořádku a jakoby i ty metody zpracování těch dat byly na dobrý úrovni, tehdejší, kde samozřejmě omezený jakoby možnosti právě s počítačem a podobně. Ale samozřejmě to, co se zkoumalo, ty otázky, které jako oni se tam dovolili dát, tak to bylo někdy jako takový dost omezený, no, že prostě se báli za nějakou hranu. Děkuju. Pokud není další otázka, tak bych teď uvedl tu druhou část, kde bychom se měli podívat na to, na čem spolupracujeme s kolegy z Takového archivu čemu by to třeba mohlo být, ale možná bych nejdřív se vrátil zpátky tomu názvu. To ČSSR to asi trvá, týká se to Československa, ale ten otazník, teda zvláště u těch výzkumů veřejného mínění, u těch tvrdých dat, data to asi jsou, ale jak jste ukázal, tak vypovídají někdy o dlouhé náladě, o tom, na co se, co byla správná odpověď, a na co se vlastně ten režim chtěl ptát a o čem se chtěl něco rozvědět nebo utvrdit. Ještě mám jednu poslední otázku možná, to je, já jsem nějakým způsobem tohleto teda řekněme korigovat nebo využívat? No, využívat se to určitě dá, s opatrností korigovat. No, samozřejmě tam je ten problém, že skorigovat, nebo že neexistují žádná jako úplně pevná data, vůči kterým bychom to mohli poměřovat. No, takže spíš korigovat tím, že existují jiné zdroje dat, existuje vlastně jako historická zkoumání archivů, historická zkoumání každodennosti, no, toho, co lidé vlastně si zapisovali v 70. letech, nebo orální historie u nás dělá rozhovory s lidmi, nejenom s těmi jakoby, exponenty režimu nebo disidenty, ale i s těmi běžnými lidmi, že docent Vaněk, profesor Vaněk, vlastně dělá rozhovory s dělníky, normalizace.
Jo, takže existují jiné zdroje dat, které je třeba vzít také do úvahy, nějak to poměřovat, srovnávat, ale vlastně to jsou všechno data trochu jiného typu, která nemůžou toho mnoho říct o nějakých podílech obyvatelstva. Takže prostě tahle data jsou v tomhle tom relativně silná. A já jsem tady ukazoval ta politicky citlivá data, no, že prostě jaký je podíl marxistů, nebo když za vámi někdo přišel a zeptal se vás, jestli jste spíš náboženský smýšlející člověk nebo marxista, nebo máte jiný názor, jo, tak samozřejmě to bylo asi trošku napováženou, ale samozřejmě tehdy se dělala, jak jsem tady ukazoval ta témata, spousta takových jakoby nekonfliktních výzkumů, jo, která se týkala rodiny, zdravé výživy, no, takže ta vlastně zase nikdy prostě se nedala nějak jakoby kritizovat, no, se samozřejmě dají a mají kritizovat výzkumy vždycky, ale prostě tam ta relevance těch výpovědí, nebo ta problematičnost těch výpovědí je nižší. Takže, tak. A ještě, jestli můžu malou chvilku, oni jakoby tehdy nebyli hloupí, že když to zkoumali a věděli, že jakoby je tam ta možnost, že ta lidé se bojí odpovědět pravdivě, takže i to se snažili nějakým způsobem zkoumat, zachytit, instruovali ty tazatelé, že třeba když někdo odmítnul účast ve výzkumu, tak se ho měli zeptat, proč, no a zjistili, že třeba 20% oslovení odmítá účast ve výzkumu proto, že se bojí, no, že se bojí, že nevěří té anonymitě výzkumu, nebo že i mezi těmi, kdo nakonec odpoví na ty výzkumy, je zase přes 20% těch, kteří mají stejné obavy. Takže samozřejmě i takhle dokázám, že samozřejmě jakoby, ta citlivá jako politická témata, že tam je to třeba dát opravdu s opatrností. No, ale jak jsme třeba viděli, prostě v 70. letech více než čtvrtina lidí se přihlásila k tomu, že poslouchá Svobodnou Evropu, že nebo po Černobylu prostě jakoby, jasně převažoval názor, věříme spíše západu německé televize nebo hlasu Ameriky, než prostě našim sdělovacím prostředkům. No. Takže není to tak, že prostě ty lidé měli totální strach a nikdo nic by neřekl podle pravdy. No. Ta vibrace. Děkuji. Tak bude ještě případně prostor, když si rozmyslíte, na co byste se chtěli zeptat. My jsme vešli tak před rokem a půl, dvěma lety skoro, do kontaktu, požádali jsme vlastně o spolupráci s Teologickým ústav, jehož součástí ten datový archiv je. A měl bych upozornit, že v případě, že máte připojení, což my tady bohužel nemáme, takže se můžete k mnohým těm datům dostat online z ničeho. Český sociálně vědní datový archiv a ta elektronická část a v rámci elektronické části lze se tam přihlásit a pak máte přístup nejen řekněme k závěrečným zprávám a nějakým základním datům, ale ke kompletním informacím, které z té doby jsou. My jsme přišli s žádostí za sociologickým ústavem s datovým archivem o to, zda by nám, řekněme, metodicky nebo odborně nepomohli s naším záměrem, který byl teda zejména v projektu Terezy Maškové, ale i u Františka Stárka a u kterého na začátku stála taková neúplně dokonalá spokojenost s těmi prameny, které tady Martin Lávra jmenoval teďka naposledy, to znamená rozhovory nebo písemné prameny z archivu a podobně. A nejenom, že bychom jí nějak nevěřili, jak to je ověřit, ale spíš jsme nevěřili úplně vlastní schopnosti je zpracovat v historické vědě těch metod, jak si poradit s velkým množstvím dat, třeba velkým množstvím rozhovorů. Za stolik lidí a mluví se tak o nějakém pomnožování a podobně, ale když máte před sebou veliké množství dokumentů, třeba tisíce stran, tak je dost těžké si ty věci nějakým způsobem pamatovat a není úplně vypracovaný způsob, jak je zaznamenávat a tak dále. Takže v případě té dokumentace usmrcených na státní hranici jsme získali s Terezou Maškou dojem, že by bylo dobré se pokusit nějak ty informace, které jsou v těch dokumentech, zkusit systematizovat a dále s nimi pracovat.
Je to teda úplně jiný zdroj a úplně doznačně je dost jiný přístup než v případě těch výzkumů veřejného mínění. Nicméně jednak jsme využili tu odbornost a jednak datový archiv nabízí nějaké online prostředí, kde se dají data skladovat a mohou k ním i jiní lidé a my jsme chtěli spíše vytvořit podklad pro další výzkum, než že bychom o tom psali sami nějaké větší množství knih nebo tak. A pracujeme tedy na třech sadách dat ve třech projektech. Jedno, Téma škola, to zřejmě už zítra bude online k dispozici. Druhé, to je řekněme práce, která ještě není úplně dokončená, ale nějakým způsobem bychom rádi o ní pohovořili, třeba slyšeli váš názor, to je práce s těmi undergroundovými komunitami a naposledy ještě zpracováváme takovým systematickým způsobem oběti z roku 68, chystáme se snad na oběti z roku 69. Ale ten přístup a to, jak to děláme, už řekne sama Tereza Mašková. Jak říkal Vojtěch, tak ten náš projekt se jmenuje Dokumentace usmrcených na československé státní hranici 408 až 89. A zabýváme se, ten projekt se zabývá osobami, které zemřely v souvislosti s přechody československé hranice v letech 48-89, případně s ostrahou té hranice, protože ne všichni osoby, které jsme zadokumentovali, ne všechny osoby, které zemřely, tak můžeme prokázat úmysl přechodu hranice. Ten projekt vznikl nebo funguje v rámci Ústavu pro studium totalitních režimů víceméně od vzniku ústavu. Webový projekt má svůj webovou stránku, na kterou se dostanete z hlavní stránky ústavu. A původně jsme se soustředili hlavně na vytvoření portrétů, kdy jsme vytvořili přibližně ke třetině usmrcených osob. Následně jsme se rozhodli, jak říkal Vojtěch, pro systematičtější přístup a začali jsme sbírat data, respektive vytvořili jsme datovou sadu, která zahrnuje všechny zdokumentované usmrcené osoby, což je přibližně 300 lidí. A v současnosti dokončujeme studii, jejíž součástí bude právě interpretace analýzy těchto dat. Nechceš k tomu dodat něco? Jasně. Když jsme se snažili vymyslet, co má být ten systematický přístup, tak jsme si řekli, že je pro nás důležité nejen znát nějaké osobní příběhy těch jednotlivců, kteří na té hranici zemřeli, ale že se chceme dozvědět něco relativně spolehlivou cestou o tom fenoménu jako celku. Že se chceme prostě dozvědět, co se na té hranici dělo, jaký byl, řekněme, přístup té pohraniční stráže a podobně. A k tomu nám samozřejmě ty jednotlivé příběhy, kterých je teda 80, něco napoví, ale k nějakému celostnímu uchopení, Martin tady zmiňoval vlastně ten rozdíl, dnes chci udělat několik rozhovorů, tak ty příběhy v těch dítěch, teda 80 případů, což je docela velká část, tak není úplně přesně jasné nikdy, co vypovídají o nějakém celku. Tady jsme měli výhodu, že to nebylo 10 milionů lidí, ale jaksi jenom s prominutím o něco méně než 300, takže jsme měli možnost poznat nějakým systematickým způsobem úplně všechno.
Jak jsme ty data sbírali, nebo jaká z čeho, odkud ta data jsou? Jsou to hlavně data z archiválí, které vznikly činností pohraniční stráže a státní bezpečnosti, které jsou uloženy hlavně v archivu bezpečnostních složek, případně na Slovensku v archivu Ústavu paměti národa. Dále jsme měli přístup, no máme přístup do způsobné úřadu dokumentace a vyšetřování zločinů komunismu, který se po roce 90 těmi případy zabýval a vyšetřoval je. Přibližně třetině těch případů, těch jednotlivých osob, jsme vycházeli z materiálů, které jsou uloženy v vlastních archivech. A v neposlední řadě bych zmínila publikaci Martina Vůdce z roku 2006, která obsahuje seznamy osob usmrcených na československé státní hranici 4889, z níž jsme z větší části vycházeli, nebo která pro nás byla důležitá. A jaké informace ta naše databáze obsahuje? Ke každé osobě v ideálním případě jsme se snažili získat 40 různých údajů, což se nám u všech těch 276 osob bohužel nepodařilo, protože ty archiválie jsou neúplné nebo neobsahují všechny informace, ale jaké ty údaje jsme chtěli získat. Chtěli jsme se dozvědět něco o těch samotných lidech, to znamená, kdo byli, kolik jim bylo let, kde se narodili, odkud pocházeli, jaké měli povolání, případně jakou měli stranickou příslušnost, či to zda o nich tehdejší orgány považovali za agenty. Pak nás zajímaly, nebo získali jsme informace o těch samotných incidentech, to znamená, kde se staly, kdy k těm místům jsme dohledávali GPS lokace, zajímala nás vzdálenost mezi místem bydliště a místem incidentu a v neposlední řadě také to, zda o přechod té hranice usilovali, to znamená úmysl přechodu, s kolika lidmi případně se o ten přechod hranice pokusili, či zda se ten incident odehrál na území Československa, či za hranicí, což se také stávalo, že ke střelbě například došlo na území západního Německa a tak dále. Jasně, ale hlavně se teda opírá ta data se opírají o archivní dokumenty tehdejších veřejných institucí a je to spolehlivý zdroj? Ne, ve všech případech můžeme přistoupit ke kritice pramenů, ne vždy můžeme ta data posuzovat z více zdrojů, ale to je riziko jakékoliv práce s archivními dokumenty vzniklými činností těchto orgánů. A pak, když máme nějaké pochybnosti, tak nejen tomu slouží poznámková část, kde ta data nějakým způsobem komentujeme. Bylo vhodné dodat, že většina těch archiválí, v podstatě všechny byly do nejméně do roku 90 tajné, takže tam byla jakýsi předpoklad, že třeba při vyšetřování těch incidentů si ti lidé tak moc nevymýšlejí, když vyšetřovatelé. Dobře, a jakým způsobem teda se postupovalo? Sestavovala se sada takové informací k jednotlivým osobám a co dál? Ta data jsme čistili, v řadě případů jsme konstruovali, nebo ty proměny jsme upravovali, ty údaje, takzvaně jsme harmonizovali, to znamená, že jsme v některých případech neměli přesné údaje třeba o věku či datu toho incidentu, například se stalo v noci z toho dne na ten jistý den, tak jsme s tím nějakým způsobem pracujeme, upravovali jsme to, aby to bylo co nejpřesnější. Mm-hmm.
A o čem teda to vypovídají? Je to tak, že skrze tahle data můžeme poznat, co se na té hranici dělo, nebo ne, když se sleduje, řekněme, povolání, je to tak, že to sedí, řekněme, na jiné emigraci? Ta data vypovídají pouze o tom našem celku, což jsou ty usmrcené osoby, a odpovídají na základní otázku, kdo ti usmrcení, kteří se pokusili o přechod hranice, byli. Mm-hmm. Tak možná se dostaneme rovnou k těm výsledkům. No, ještě by bylo možná dobré zmínit, že by bylo zavádějící se myslet, který si vlastně před chvilkou řekl, že to vypovídá o všech lidech, kteří se jak pokusili o přechod, protože těch různých možností, ať už že byli zadrženi, nebo že se i ten útěk zdařil, je celá řada. My víme jenom hodně málo o tom, co to bylo za lidi, kteří vůbec utíkali, to je ta veliká množina, nebo respektive, kteří se o to pokusili, a víme něco málo, teda něco víme, a snad ne málo o těch usmrcených. Jenom velice maličko víme o těch neúspěšných přechodech, máme nějaká čísla o tom, kolik lidí se o to pokoušelo a kde, ale to je zase všechno. Ale o úspěšných přechodech rozhodně žádná srovnatelná informace nemáme. Stejně tak nemáme informace o těch neúspěšných přechodech, ale které nejsou nikde zaevidovány. Ne všichni, kdo se o přechod pokusili, tak byli usmrceni nebo zadrženi. Řada lidí se třeba vrátila bez toho, že by byla zadržena. A nad to nevíme, kolik těch úspěšných přechodů přes zelenou hranici, případně těch neusmrcených, nezadržených byl, že ne, tady ten nákres je do značné míry jenom hypotetický. Nevíme, jak přesně tady ty množiny tvořily nějaké průniky, protože například víme, že někteří zadržení se následně pokusili přechod hranice znovu a byli usmrceni. Pravděpodobně tady těch průniků bude více, ale je to jenom takový odhad, tady ten nákres. Jak jsem říkala, tady ta data slouží, nebo vytvořili jsme s tím, aby jsme zjistili, kdo byli ti lidé, kdo byli ti, kdo se o pokus o přechod hranice pokoušeli. Asi většinu z vás by mohla zajímat motivace těch lidí, proč se o ten pokus přes zelenou hranici pokoušeli. Bohužel zcela jistě můžeme tu motivaci určit jenom u nízkého procenta, protože ty archiválie tyhle informace neobsahují, případně obsahují zkreslené informace, tím myslím to, že když někdo byl usmrcen a s ním byla zadržen někdo jiný, kdo se s ním o útěk pokusil, tak často vypovídal ten zadržený nepravdivě, aby se vyhnul vyššímu trestu. Ale můžeme načrtnout škálu motivace, proč se lidé o ten přechod hranice pokoušeli. Ještě bych řekla, že u 4% z těch našich necelých 300 osob se nám podařilo vyvrátit to, že by o přechod hranice usilovali. Šlo například o německého turistu, který byl zastřelen kvůli tomu, že se ocitl v blízkosti československé hranice, ale žádným způsobem se o přechod té hranice nepokoušel. Takže jde o emigraci, zároveň zvláště v prvních letech po únoru 48 v souvislosti s odsunem původního obyvatelstva řada osob přecházela hranici kvůli návštěvám příbuzných, kvůli návratům pro majetek. Zároveň přetrvávaly nějaké zvyklosti typu sušení se na těžba dřeva v blízkosti hranice, jak tomu bylo dříve, jak tomu bylo před válkou.
A neposlední, nebo také tady byly hranice, se pokoušeli přecházet agenti, kteří plnili úkoly od svých nadřízených. Přičemž tady v tom případě bychom rádi demonstrovali, jak to teda s těmi agenty na hranicích bylo, protože přetrvává jistý mýtus, že české hranice nebo československé hranice byly plné zahraničních agentů teroristů ze západu, tak můžeme se opřít o nějaká data kolegů historiků. Prokop Tomek uvádí usmrcených 584 vojáků pohraniční stráže, přičemž pouze 2% z nich byly usmrceni takzvanými narušiteli státní hranice. Úřad dokumentace vyšetřování zločinů komunismu eviduje přibližně 400 usmrcených pohraničníků, z nichž u 10% se odhaduje, že za jejich smrtí stály ozbrojení, utečenci či agenti. A když jsme se podívali do té naší sady dat, co jsme vytvořili, tak jsme zjistili, že přibližně desetina těch námi zdokumentovaných osob byla tehdejšími orgány označena za agenty. Přičemž půlka z těchto osob byla narozena v zahraničí, takže je možné se domnívat, že poměrně velká část z nich byla označena za agenty jen proto, že to byly cizinci, byly automaticky považováni za označování za zahraniční agenty. Možná by tady stalo za to dodat, že 8% z těch 584 je velmi výrazně více než ten jeden případ toho člověka, který zemřel kvůli mině. To znamená, vlastně ta představa toho zaměnovaného pohraničí je docela reálná, ale jaksi přesnější je vidět to poměrně velké množství těch, kteří tu zemřelých, těch, kteří tu hranici měli střežit. Je to třeba započítat, že to jistě mělo velký odstrašující účinek po celou dobu, nicméně mnohokrát více samotných pohraničníků na tohle opatření v té době dotlačilo. Pojďme k nějakým konkrétním výsledkům. Já si tady připravila pár grafů. Tenhle ukazuje vývoj počtu usmrcených v jednotlivých letech. Z něj je zřejmé, že v těch prvních letech po úmrtí 2008, třech letech z téhle doby pochází přibližně čtvrtina všech usmrcených, přičemž tyto případy souvisejí se střelbou na hranicích. V té době hranice ještě nebyla ani zaminovaná, ani tam nebyl instalováno vysoké napětí v elektrických zábradlech. Většina těch usmrcení byla střelba pohraničníků, desetina případů jsou sebevraždy. Později v další období můžeme si rozdělit lety 51, 65 a z téhle doby pochází dvě třetiny usmrcených. V té době právě byl instalován vysoký proudový, vysoké napětí v elektrických zátarasech a jenom. Ano. A v tomhle období ten elektrický proud zapříčinil půlku těch všech úmrtí. Další období 60. léta, počátek 70. let, v té době zahynula
dosáhnul několik procent, 3% usmrcení z celkového počtu, v té době byl už vypojen, elektrický provod rádních zátarasů. A tomu poslední období bych, kdy zemřela, byla usmrcena desetina všech usmrcených, bych zmínila, že polovinu usmrcení z tohoto období tvoří cizinci, respektive občané NDR. Jak uvidíme na dalším snímku, čtvrtina všech usmrcených byly cizinci. V těch jednotlivých obdobích tvořili 10-20%. Výjimkou je právě to poslední období velký počet občanů NDR, kteří se mylně domnívali, že československá hranice je méně střežená než ta vnitroněmecká. Tak možná bych se zeptal, proč tady tolik cizinců? Jak tady vidíme na skladbě ve státní příslušnosti, tak poměrně hodně jsou zastoupeni občané Polska, 40%. Polsko mělo se západem hranici jenom skrze Baltské moře, nemělo pozemní hranici, takže Československo se nabízelo jako sousední země, kudy utéct na západ. Vysoké zastoupení Němců souvisí částečně s poválečným vývojem, ty návraty odsunutých Němců a pak velký nárůst po dostavbě berlínské zdi i, jak jsem říkala, útěky spíše přes Československo, ale kromě přes vnitroněmeckou hranici, také přes Československo. A já bych možná položil závěrečnou otázku na ty výsledky, kdy byl teda poslední usmrcený, protože jsme viděli, že v těch 50., 70., 80. letech tam ještě byli. Ano, poslední usmrcený je léto 1989, srovnáte občan východního Německa. Tak já bych se pokusil o shrnutí. Já jsem na téhle části toho výzkumu nejvíc spolupracoval. My jsme se pokusili teda nějakým systematickým způsobem připravit spíš podklady. Tohle to nejsou nějaká osvěžující tvrzení. Občas jsme si zkoušeli hrát s nějakými zažitými představami nebo přicházet na nějaké zákonitosti nebo si pokládat složitější otázky. Nicméně chceme právě skrze datový archiv, a skrze náš archiv ty příslušné archivní dokumenty nabídnout odborné obci a případně i širší veřejnosti, aby se o tom mohla něco dozvědět sama nebo si ty složitější otázky položit sama. Pokud máte jakoukoliv otázku v téhle části, tak je na ní teď čas. Pokud to bude tak... Který ten úsek hranice, na které bylo nejvíce těch úseků? To máme graficky zpracované, ale ne tady, v té prezentaci, ale nejvíc usmrcených bylo v úseku 4. Zemské brigády, 11. bratislavské, 5. chebské, nejsem si teď státním pořadím a v určitou dobu tam figurovala taky 15. Českobudějovická. Kde jsou vyhrady? No, Znojemská je v oblasti Jižní Moravy, Chebský výběžek a bratislavská hranice Slovenska s Rakouskem a Maďarskem. My jsme se třeba pokoušeli zjistit, jestli ti lidé spíše utíkali tam, kde to znali, nebo někde jinde. A nebo jsme se pokoušeli zjistit, jestli více lidé utíkali
těch, co utíkali, byli zabiti ti, kteří bydleli blízko hranice, a což se nám nepotvrdilo, nebo je to poměrně složitý protichůdných několik tvrzení. Na jedné straně ten prostor příhraniční byl jaksi očištěn od, tehdy to bylo nazývané nespolehlivých lidí, to znamená, už tam prostě nebydleli. To je jedna věc. Druhá věc je, že to tam dobře znali, takže byla asi v podstatě menší pravděpodobnost, že by byli, mezi těmi usmrcenými. A ještě bych možná řekla, že tam je pak zajímavé sledovat ten vývoj u té znojemské a bratislavské souvislosti s vývojem v Rakousku, kdy po osamostatnění Rakouska, na vzniku Rakouska, tak ta čísla samozřejmě mění a ta motivace k přechodům do Rakouska narostla. Můžeme vás ještě možná odkázat na webovou stránku toho projektu, kde je několik map, které ukazují jaksi koncentraci těch zabitých po československém území. No, tam je asi zajímavá věc, že vlastně ten status té hranice, obzvláště teda jako s východním Německem, stejně jako s Rakouskem, se vlastně měnil, že? Že kolik tak lidí napadlo, vlastně to, co napadlo bratry Mašiny, to vzít to přes Německo do západního Berlína. Nebo jako a s ohledem na ten počet obětí, jak vlastně že vlastně ten, jak se jakoby měnilo tohle, jo, kdy jestli i pak se s tím východním okupovaným sektorem Německa byly nějaké oběti na životech, nebo jak se to jakoby měnilo s ohledem právě třeba na ten proměňující se status jako Berlína a těch okupačních zón Berlína. Jo, na ty konkrétní vývoje odkážu databázi, která už zítra bude dostupná v Nestáru. A co dokážete zodpovědět z hlavy, je to, že usmrcený byly i na té hranici s východním Německem. A my zpracováváme ještě takovou databázi nebo data o zadržených, který se nám podařilo získat nějaký archivní zdroje k nim. Tam zrovna 19. děčínská brigáda hodně figuruje, tam těch jako počet zadržených na tomhle úseku je opravdu hodně vysoký. I směrem ven. Nejenom lidi, my tam sledujeme samozřejmě, nebo i v té době se sledovali, jak se pohyby dovnitř i ven na všech těch hranicích, ale bohužel těch podrobností se o tom zachovalo poměrně málo, nebo jsme zatím nenašli, takže máme nějaká čísla třeba k jednotlivým měsícům, ale nejsou to úplně spojité řady za celé to období. Ale s námi sledujeme nejenom Spolkovou republiku Německo a Rakousko, ale i tu hranici s NDR, no to je by součástí toho. Já se ještě zeptám, je nějaký srovnání s tím, když tady víme ty usmrcený přesně, jak to bylo maďarsko-rakouský hranice? My jsme Maďarsko požádali o spolupráci v tomhle roce a zatím jsme od nich ta data nezískali. A oni zatím je asi nemají zpracované v takové podobě, že by nám je jednoduše řekli ta čísla. Máme poměrně dobře zmapovaná vnitroněmecká hranice a usmrcený na berlínský zdi, tam převážně. To mapování na té vnitroněmecké hranice ještě pokračuje, ale údaje o rakousko-maďarské hranici aspoň o nich nevíme. A nějakou hlubší číslo nikdo neví? Jestli se nepojďte, tak jsme se někdy dočetli o 19. za celou dobu, ale byl to takový neúplně nejspolehlivější zdroj, a když jsme se zeptali jako příslušné instituce v Maďarsku, tak řekli, že to prostě není zpracované. Ale že to zpracují. Zabývali se tím teda i v tom Polsku, ale tam jako z pochopitelných důvodů spíš se snažili zjistit informace od lidí, to znamená o svých občanech z těch jiných.
No ne, já jsem jenom chtěl říct, že to směrem k tomu migraci, nebo prostě k tomu narušení hranice. Takže právě to číslo těch, kteří tam zemřeli, tak je poměrně nezajímavé. Protože jde o to, jakou úspěšnost měl ten mířící pohraničník. Takže já z toho jako nevyčtu. Potom do toho je třeba dodat, kolik lidí tady bylo v kriminále za narušení hranice, kolik lidí bylo v Treitskirchenu jako imigranti nebo v dalších lágrech, že jo? Čili to jsou potom asi ty data, jako které by šly jako rozšířit tohleto. Ale to, že je zastřelili, to je sice smutný, ale vypovídá to jenom o kvalitě výcviku těch pohraničních. Nejsi si úplně jistý, jestli jenom, ale určitě to je dobrá poznámka. My se snažíme, nebo jsme se snažili sehnat nějaké informace, které by to mohly dát do kontextu, a které by vypověděly o té množině, která je, nechci říct zajímavější, ale vlastně jaksi podstatnější, protože když se řekne, co se dělo na hranici, tak se spíš myslí, že všichni, co se pokusili, včetně téhleté skupiny, zatím se nám podařilo dohledat něco přesnějšího, vlastně pouze k tím zadrženým na té hranici. Co teď umíme říct, je třeba, že existovaly velmi pravděpodobně, když se rovnáme ty zadržené a ty zabité, tak velmi pravděpodobně hodně různé způsoby, jakými se ty tvary pohraniční stráže chovaly. A máme i nějaké indicie k tomu, že ty obecné normy, jako nějaké rozkazy z ministerstva a vyhlášky a zákony, takže samozřejmě byly různě naplňovány na různých místech. Takže jaksi některé ty části byly výrazně tvrdší a krvavější a umíme říct kde, ale o tom proč, to se asi těžko třeba rozumíme. Zároveň ale krvavější. Je to tak, otázka, protože nevíme, kolik těch lidí, kolika lidem se ten přechod tam tudy povedl, takže nám chybí tady ty... No, já myslím, že tam bude určitá spojitost, zase jestliže se tam podařily nějaký přechody, tak potom se snažili jako mnohem být tvrdší, že tam, jasně, jo, když dostali určitě nějaký výtku za to, že jo. Tak do bych si přejít k poslední části, ta se týká... Ještě, jestli dovolím, tady pořád, jich je trošku líto diváků, že pořád do nich sypeme ty data, jestli bychom říct veselou historku z natáčení, jo, Pavel Landovský, který narušil hranici i zpátky, jako, jo, on byl de facto vyhoštěn do Rakouska, že jo, odjel s tím, že už se nebude moc nikdy vrátit, ale chtěl se setkat se svýma dětma a tak se snažil si zkusit, jestli by bylo možné přeplavat Dunaj. A tak tam jel na ten úsek, kde je rakouský ten byl kousek, že poměrně, jo, a tam se snažil, tam se prostě slíknul do plavek a plaval, ale to byl jeho pokus, on ani nechtěl teda doplavat až do Československa, ale zkoušel to a ono to odneslo, i když plaval jako usilovně, to asi 8 km odneslo dál, jako, takže on pak v plavkách musel těch 8 km jít zpátky k autu svýmu a tak se pod něj označoval jako agent plavec, to je chodec, tak plavec. Já jsem si ještě teda vzpomněl jednu věc, úplná náhodnost tam asi není, jak se to komu podařilo zacílit. Je tam poměrně, zejména teda na začátku, velký podíl starších nebo starých lidí, což je teda smutné, ale jako poměrně logické. A těch jaksi pravidelností se tam asi najde víc, ale máš pravdu samozřejmě v tom, že ta vypovídací hodnota je prostě hodně omezená, že to opravdu vypovídá o malém
kousku té velké množiny a nemůžeme usuzovat tady z toho, co se dělo. Já si pamatuju z Horního Slavkova, který byl právě pro 109, jak si určen, jo, kolik lidí tam bylo, kteří měli průstřely, jo, ale byli zadrženi s průstřelem. Fajn, tak bychom se dostali k té poslední části a to jsou ty Františko-Jandrovéové komunity. Spadně veselější téma tedy, protože tam žádný mrtví nejsou, jsou tam jenom zavřený a vypálený domy a domovy a tak, ale to je pořád jako život je to nejdražší a to tady mimo Pavla Vonky žádný případ není a Pavel Vonka se toho tématu netýká. Já musím ze začátku upozornit na to, že já nejsem přítelem toho dostat život do formulářů. A to, co se tady kolegové velmi vehementně snaží. Nicméně za tu dobu, co mě jako formujou, abych to do těch formulářů se snažil také dostat, tak to nacházím určitý styční body, kde jsem ochoten tomu jako docela věřit, jako, jo? Že to nějaký výsledek dělá a to o tom můžeme mluvit. Jo? Ten projekt o historii českého undergroundu, tak ten je na samém začátku, tam není se o žádnou literaturu, která by byla předtím opírat, to, co je dneska vlastně ty projekty se datují se vznikem Ústavu pro studium totalitních režimů. Já někdy od roku 8 tedy začal projekt historie českého undergroundu v počtu jednoho člověka, který ho zpracovával, to jsem byl já. A od té doby se dělá ještě další projekt, už více lidech, který se jmenuje Underground v regionech. Já se tedy snažím spíše o to, abych popularizoval tuhle ten výzkum vzhledem k tomu, že tím, jak je zveřejňován, tak je zároveň se verifikuje, jo? Protože tím řada lidí se mi ozývá, kteří říkají, takhle to nebylo, takhle je to jinak a ty lidi naštěstí zatím ještě žijou většinou. A dostává se zpětné vazby, mimo jiné teď jsme přistoupili ještě k tomu, že v různých regionech děláme místní takové regionální setkání s těma lidma, který je to jako, jak vypadá to jako abiturientský večírek, jo, ale jsou tam tedy nějaký výsledky z toho máme, vzhledem k tomu, že si ty děje můžeme nějak ověřit. Celá ta kniha Baráky jsou ostroví svobody, kterou jsem napsal s Jiřím Kosturem, je vlastně kniha rozhovorů, založený je to na rozhovorech a na dokumentech státní bezpečnosti, což jsou jediný dva prameny, které můžeme protnout. Mimo to tedy, co jsem říkal, že ty rozhovory mají nějakou vypovídací hodnotu když se tady vzájemně porovnávají. Vojto, ty se chtěl ptát, já bych se rozkecal a už bys mě, jako, musíš mě tlačit. Jestli, tomu, to je vlastně třetí ty videoje po sociologických šetřeních, po výzkumech veřejného mínění a zejména archivních dokumentech, možná nejméně tvrdý zdroj, teda ty rozhovory. Nicméně, ty už se vlastně v té knize začal nějaké informace sbírat tak systematicky, nebo to úplně otevřené rozhovory? Ta kniha se týká 31 baráků, tedy barákem je rozuměna nějaká komunita, většinou tedy, která společně žila a do jisté míry na něm pohlížet se dá jako na určitou jednotku. Od té doby, co jsme tu knihu vydali, tak už mám zase dalších 7, který bych mohl do toho výzkumu, které nebo do té knihy zařadit, ale to se zatím asi nepovede.
co se ten každý ten dům tady začíná něčím, co jmenuju protokolem, jo, a to jsou tedy data o tom baráku, kde se nachází, od kdy do kdy, pokud fungoval, pokud ještě nefunguje nebo neexistuje, tak a kdo byli majitelé de jure, kdo byli majitelé de facto, protože to jsme z konspirativních důvodů často museli kamuflovat, v podstatě, kdo byl skutečným majitelem nebo tím lídrem tý komunity. A tyhle ty data se tedy staly takovým základem toho datového souboru. A další data vycházejí teda už z těch rozhovorů. Fakt je ten, že jsme při těch rozhovorech jsme na tohle to ještě nemysleli. To jsme to ještě neměli. Možná, že kdybychom to připravovali už k tomuhle účelu, takže by nebylo aspoň k využití, tak bychom nějak strukturovali ty rozhovory přesněji. Tady víceméně jsme, když čerpáme, tak čerpáme to náhodně, že to tam je, nebo v některých případech to tam taky není, to co je otázkou toho, kterého sloupce v těch našich, v tom souboru dat. No, já bych se možná začal ptát konkrétně na to, co se tam sleduje, protože se mi zdá, že jednak těch výsledků zatím není nějakých ohromujících zase tak mnoho, něco jsi myslel dopředu, měl jsi nějaké představy o tom, které třeba si tím trošku dají, nebo už předběžně dají teď korigovat, potvrdit nebo vyvrátit. Nicméně mně přijde na tom zajímavé už to sestavování, to znamená, co jsme tam sledovali. Jedna věc jsou ty celkem jasné věci, jak se to jmenuje, nebo kde to přesně bylo, ale už jenom s tím, kde to přesně bylo a kdy to bylo, se dá tak pracovat. Já si vzpomínám teda na takovou nové základní přesvědčení, které jsem měl v souvislosti s těmi baráky a tím, jak se posunovali. Kdybychom měli spojení k internetu, jak bychom mohli ukázat už mapu. Když máme internet, tak to budeme jenom povídat. Fakt je ten, že ještě dřív, než jsme přistoupili k tomu zpracování tímto způsobem, tak mě už z toho vyšlo, když jsem se potom, když to bylo vytištěné, tak teprve jsem se na to mohl dívat tak jako z vrchu, jako na množinu nějakou, tak mi z toho vyšlo to, že různé zprávy STB, tedy krajské zprávy STB, přistupovaly k tomuhletomu fenoménu jinak, jo? Že byly jiné metody toho boje proti těm komunitám. Jo? Takže severočeská zpráva STB Ústí nad Labem, tak ta jednoznačně preferovala ničení těch baráků nějakou administrativní cestou vyvlastnění. To se stalo tam v řadě případů, myslím, a aby jako zničili ten barák materiálně. Jo? Tam se baráky vyhazovaly do povětří, tam se baráky bouraly, dokonce neznámý, když se to nedařilo dělat jaksi administrativně, neznámý pachatel ten barák zapálil taky. A tato metoda nebyla používaná ve východních Čechách, tam STB cílila na lidi, tam zavírali ty lídry nebo ty majitele těch baráků, tak tam je kriminalizovali a nutno říct, že ta severočeská metoda se ukázala jako úspěšnější, protože byli prostě lidi, kteří jako Stanislav Buma Pitáš, který byl třikrát zavřený, ale barák pořád a do dneška existuje jeho, jako, jo, a do dneška tam žijou. Takže to se jim jaksi úplně nezdařilo. Fakt je ten, že se tam, kde byli lidi odsouzený třeba z Kalici, jo, tak tam byli dva majitelé odsouzení oba na 4 roky, takže ten barák de facto zaniknul tím, že oni byli vyblokovaní. Takže to,
Takže my vlastně sledujeme právě tyhle ty způsoby, jakým ten brát zanikl tuhle duševní a dobré dodat, teda, že jedna nepříliš častá, ale přeci se objevující důvod je demotivace nebo prostě zhroucení té publice. To je taky možnost. Jasně, u toho způsobu vyvlastnění se právě díváme na to, jak to vlastně proběhlo a vidíme tam hlavní dvě metody, a to by to změna územního plánu. Ty máš takový dobrý příklad, to je v Jablonci, ten barák Jemšenu, tak když tam byla kombinovaná ta metoda, jednak bratři Vaňkové byli oba ve vězení, a v průběhu jejich věznění došlo ke změně územního plánu pro Jablonec, kdy se tam dočkali se občané tam sídliště a patrně jenom kvůli tomu, že tam stál ten barák na tom místě. Že tam byl, aby mohl být barák zlikvidovaný, tak se tam stavili paneláky. My se nesnažíme teda dívat jenom na jaksi nějaké šikanózní prvky toho přístupu státních úřadů z té doby, včetně teda těch hlavních skrze hygieny a odpojování elektřiny a podobně, co se snažíme nějak tak jako zachytit a potom zkoumat třeba nenutně se znalost těch konkrétních příběhů, ale snažili jsme se i nějakým způsobem postihnout tu kvalitu nebo to, jak vlastně ta která komunita fungovala. Mohl bys prosím tě vysvětlit, co to znamená formina nebo informace o trvalém dětském provozu? Dětský provoz, samozřejmě, že musím začít od těch severních Čech. První barák tohoto typu koupil Milan Knížák v roce 66. Ty časy se většinou vážou na nějaký pogromy, jak jsem to tady už předtím řekl, který byly právě v tom roce 66, byl pogrom proti Vlasatým, takže Knížák, který tady měl na Novém Světě byt, kde žila asi 10členná komuna, tak byli ostříhaní všichni a ta policie tam dělala prohlídky většinou, dělala často taxi, tak měli tu ideu, že tady odejdou někam jinam, kde budou mít větší klid. V Klíčově u Mariánských lázní tehdy za 500 korun koupil barák. Jo. Tam se baráky, tam byly prostě takový tolik, v tom 66. ještě prázdných baráků, že to nebyl žádný problém. Podcenil to, že si to nenechal na sebe napsat. Tam se prodávaly klíče tehdy. To bylo to podstatné. A on skutečně měl ty klíče, ale neměl v katastru nemovitostí nic zapsaný. Když potom tedy bezpečnost zjistila, že tam bydlí a že to je komunita, která se týká skupiny Aktuál, tak prostě mu klíče sebrali a Knížák šel pryč. To bylo vyvlastnění velmi rychle. Proto tenhle příklad uvádím tak široce, že tohleto vlastně se stalo takovým předobrazem pro všechny ostatní. V roce 74 v Českých Budějovicích byl masakr proti řadě diváků, kteří tam přijeli na koncert Plastic People DG307. V Krašovicích u Písku se okamžitě objevil barák, který si koupili ta budějovická parta. Velký boom těch baráků je právě po roce 76, známý příklad Plastic People, tak a to je právě zase zabídlevání těch severních Čech, který z těch důvodů, že právě tam byly ty baráky levný, protože to byly ruiny de facto a byly dostatečně velký, po těch Němcích byly velký statky, protože jako jedna z důvodů je taky, nebo jeden z důvodů je taky, že ten pozemek nebo to sídlo, jo, který bude otevřený dalším lidem, existence stodoly u toho baráku byla takřka povinná,
všechny koncerty po roce 74, který hráli Plastici a hráli desítky dalších kapel, tak se odehrávaly právě ve stodolách těchto baráků. A co ty děti? A ty děti, abych to děkuju. Tak to je na snadě poměrně, když jsme byli tedy jaksi bezdětní, tak jsme byli schopni házet do studny kbelík a vytahovat vodu. Ale ve chvíli, kdy tam byly rodiny s dětma, tak už musela být dárlinka, teplá studená voda s bojlerem, že jo, aby prostě to fungovalo. Takže to zabydlování v tom baráku prostě pokračovalo mnohem rychleji ve chvíli, kdy holky už byli v pokročilém stádiu těhotenství, tak si pamatuju, že jsme přestali se Skálákem dělat, abychom rychle uvedli barák do stavu na dětský provoz, tedy že jsme vybudovali koupelnu, vybudovali jsme ty potřebný vodu, aby byla tam přivedená, že čistý a tak. Pamatuju si jeden víkend, kdy jsme zapojovali ten boiler a to už ten malý Honza byl na světě a tak jsme ho tam křtili zároveň taky a Skalák tehdy říkal, tak na tenhle víkend tady potřebujeme hlavně topenáře a faráře. No a tak tyhle ty data k těm barákům nám teda říkají docela to, jak z toho severních Čech, právě protože ta metoda těch likvidace těch baráků byla tak razantní, takže se to přelévá, ty baráky se přelévají trochu na východ, až v 80. letech už je to až na Moravě, tedy, jo? Ten sever, a tam už prostě nešlo o to koupit něco lacinýho, jo, protože tam už byly ty baráky, jak si v těch standardních cenách, to už se nedali žádný ty ruiny, které by byly na opravu koupit, když jsme kupovali tu novou výsku, ta nová výska, řekl bych, je taková vzorová komuna z těchto, tak tak ten barák jsme koupili, když měl dvě obytné místnosti a když nám ho po 2,5 letech vyvlastňovali, tak měl 11 obytných místností. Ještě vlastně poslední ta informace nebo proměna, kterou sledujeme, která mě taky jako pro mě samotného byla inspirativní, den bylo, že jsem se ptal Frančíka na to, jak tam fungoval ten provoz, jak to bylo s penězi, jakým způsobem jak se hospodařil, protože ani z tehdejší komunity ty finance nešlo asi úplně vyloučit a výsledek byl teda proměna provoz a Frčík teda přišel vlastně na zajímavou věc, podle čeho tohle to nějak dělit nebo teda do těch formulářů, jak se vzpát. Ta ekonomika těch baráků, bohužel my jsme neměli žádnou zahraniční literaturu k dispozici nikdy. Americký hippies tohleto někde možná bylo publikovaný nějakých, ale my jsme to prostě nikdy neviděli, jsme to museli najít. Možná jsme odkoukávali nebo možná jsme vymýšleli vymyslené, ale byly v podstatě existovaly troje peníze. Jednak byly tedy základní peníze, které byly vkladem na ten barák, na koupi toho baráku. To byly tedy v podstatě, jak dnešní řekl bych, akciovka. Každý něco dál do toho baráku, když nám to potom vyvlastňovali za menší peníze, samozřejmě vždycky, tak v tom poměru, kolik dál, tak v tom poměru o to přišel zase, že jo. Jo, tam byl vždy, tam jako žádný zisk nikdy nebyl, vždycky byl, ale Židi říkali, že záporný zisk existuje, že jo. Ten zisk byl v tom žití tam. A druhý peníze byly tedy provozní, to byly na jídlo, hygienu, prostě všechno, co je potřeba k provozu toho žití, no ty tam to bylo na osobu a den rozpočítaný a děti byly zadarmo. Tak jsme podporovali mladé rodiny tím, že děti byly zadarmo.
No a potom třetí peníze byly kantýna. To bylo to, co je nad stavbou, to, co někdo už, to už všichni nepotřebují. Pivo, cigarety, rum, tak to bylo v kantýně. Případně čokoláda. Děkuju. Já bych dodal, že třeba moje představa, co by se s tou databází dalo dělat, když vám neukazujem mapy a jenom tak mluvíme o tom, co by šlo, na co jsme přišli už, tak je, že Frančík mluví o tom, že se hodně učili ty publiky navzájem, že poměrně častým prvkem bylo, a je to, že to asi jako doznačně mi taky pamatuje, no, ale tady na těch datech se to trošku dá uvěřit, že než byla nějaká komuna založena, takže třeba půl roku nebo ještě delší dobu se někdo učil takové věci, jako jak fungují peníze a tak, v nějaké té předchozí, a že tam učil vlastně s plánem založit nějakou tu komunu. Pak nás samozřejmě zajímá vztah těch lidí, kteří byli v tom jádru, třeba těch majitelů nebo spolupodílníků a té širší skupiny, nebo prostupnost vzájemná a jakým způsobem na sebe nějak navazovali. A tady bych skoro řekl, že se může projevit ta předaná hodnota toho, že se to zkoumá trochu jiným způsobem, než je jenom to člověk ví, nebo se na to někoho zeptá, protože se dá dát dohromady více věcí. Tak se možná zeptám ještě závěr Františka, co on se od toho slibuje, jestli ještě něco. No já si myslím, že tam jako pro mě bylo třeba překvapivý, kolik signatářů charty bylo v této skupině. Jako, jo. Tam je téměř nějaká 90% signovanost karty, aniž přirozený výběr naprosto, jo? Že to nebyli, že by to dělali jako nějak cíleně, jako, jo? Ale prostě ty přicházeli už jako signatáři ty lidi tam. A to odkoukávání, tedy, jo? Tak to právě souviselo, zaprvé, když to byli, některý lidi dělali prostě takovou, že třeba Honza Prince, ten měl tři baráky, že jo? Vyvlastnili mu tři baráky postupně, Rychnov, Robeč a Mastýřovice, to jsou tři baráky, kde jedna rodina vlastně, po každý měli kolem sebe jiný lidi, do jisté míry, který teda postupovali s nima, ale bylo to, a čím dál ta komuna byla větší ještě k tomu, jo, takže ty už prostě věděli, jak na to od toho prvního baráku, už to dělali, zatímco třeba na výzku zase přijel to, co Vojta tady zmínil, tak tam žil s náma Hudlínek, jak se jmenuje, jednoho Polák se jmenuje, nevím přesně jmenoval, to je v undergroundu obvykle, že ty přezdívky jsou víc důležitější než jména. Tak ten tam v podstatě žil s náma půl roku, aby se tu metodu toho života na té komuně naučil. Když potom byli připraveni k tomu, že ta východočeská skupina koupila u Hrochovatince barák na Skalici, které, kde do detailů aplikovali všechno, co jako u nás už bylo uvěřené. Tak, Františku, děkuju. Možná jsem to do těch čísel toho moc neřekl, jako, jo, ale fakt je ten, že já to spíš vidím tady graficky, jako, jo, to přelévání třeba těch komun, jako, jo, když to máme v té mapě, jako, jo, tak to má, to si myslím, že je do určitý míry vypovídající hodnota, i když se to v číslech těžko dá říct, ale ten posun ze severozápadu na východ, jako, jo, tak ten má nějak, já nevím, prostě to je nějaká chemie, nebo co, jak to funguje takhle, i v celosvětovém měřítku bych řekl, že Hitlíci začínali někde v San Francisco, pak byli v New Yorku, pak byli v západní Evropě, že jo, v 66. moc zapravují Paříž, jo, a potom to přeskočilo přes železnou oponu a v 90. letech už byly i máničky v Rusku a teďka jsem nedávno dva roky, to je, tak jsem zjistil, že Amnesty International eviduje, že v Severní Korea vydala předpis, jaké můžou mít muži vlasy. Jo, takže to mi evokuje to, že patrně i v Severní Korea má problém s dlouhými vlasy.
Tak děkuju. A pokud máte v následujících několika málo momentech někdo chce na něco zeptat? No, mě by zajímalo, jestli teda vlastně ty baráky jako fungovaly jako nějaká komplexnější báze jako pro tu angrénovou kulturu. A jestli to byly třeba ty místa, ty stodoly a byly tam ty koncerty, jestli se dá nějak odhadnout, aspoň trochu, kolik se tam natahovalo těch nějakých externích členů nebo těch lidí, co třeba tam jezdili na koncerty a z okolí nebo tak, jo, jestli se to dá tak nějak třeba říct, kolik taková komuna třeba mohla natahovat nějakých těch lidí, nějakou síť. To je různý teda, jo. Co se týče té báze jako mezi barákovi, tak zejména to byla distribuční síť. To bylo prostě jednoznačný, že když se my jsme vydávali, na výzce začali jsme vydávat okno, že jo, a všechny baráky byly za okamžitě prostě distribučníma místama, odkud se to zase šířilo do nejbližších měst. Jo. To bylo jednoznačný a tam, kde nebyli, tak tam teprve díleři ve městech a tak dále. A samozřejmě, že probíhala mezibaráková výměna, jako, jo, když se připravili jsme koncert plastiku na Kotelsko, tam měl náš kamarád starou hospodu, tam se dalo jako to uskutečnit, no jenomže Jarda Kukal vyrobil fotky jako pozvánky s datem, jo, a vystratil šupu, kde sedělo polovina disidentů, polovina STBA. No, takže bylo jasný, že to tam být nemůže, tak tam dokonce seděl vrtulník na policejní na poli. No a tak jsme za 48 hodin, to byl největší koncert manažerů, tak jsme za 48 hodin to dostali do jiného baráku. A tím jsme do těch Krašovic a tím jsme do těch Krhartic, pardon. A tím jsme ale ty STBáky tehdy tak rozúžili, že ty Krhartice pak zapálili. A ještě teda... To je proměnný hrozně, jako jo, na víkend, kde se nic nedělo, jo. Na výšce, tak když se nic nedělo, tak tam bylo 60 lidí na víkend. A když se dělo, tak my jsme dělali festival, kde bylo 450 lidí na té výšce. Takže třeba se dá říct, že to třeba... byl sever, protože ten sever byl vždycky hustý. Já jsem to jedno číslo tvrdý, který jsem předtím zapomněl říct, tak je to, že v 78. roce STBáci podchycovali v severních Čechách, mají to tam přesně po okresech, koho mají jako z undergroundu podchycenýho, tak je to přes 1000 lidí. Ten sever byl hodně hustý. No, tak když v centru, Nová Víska byla u Chomutova, takže to byla prakticky centru té severozápadní enklávy, jo, a tam byl ten provoz těch lidí, tam bylo hrozně moc. No. Náš problém byl vždycky, a to jako to obecně s koncertama, jo, tak náš problém byl ten, že jsme se snažili to utajit nejen před STBákama, ale i před lidma, aby tam moc lidí nepřijeli. Protože čím víc lidí, tím větší malé. Já bych prosil, pokud někdo máte poslední otázku, a já bych se zeptal, když v těch posledních letech se to přesunovalo na Moravu, a už tam ty baráky měly jako nějaký ty standardní ceny, ty vyšší, tak jak se to financovalo, že to zaplatili, ten barák kupoval, nebo v rámci ty komuny se... Ty akciovky, to byla ta komuna, byla ta akciovka. Ty lidi, kteří tam bydleli, tak každý něco dal. Jo. To třeba tady v hospodě u Pavlánské, když se rozhodli, že si koupí barák, jo, a od 20 tisíc po 500 korun byly ty podíly. Jo. Ale dohromady to dalo na ten barák. A co se týče těch tý Moravy, tam jsou takový pracovitější lidi, mi nějak připadají, že tam si hodně ty baráky opravovali. Jako já vím tam, u Hustopeč tam to byl jeden jediný barák, který vlastně lídrama byly dvě holky, který ten barák měl různé muže v dějinách, dějí toho baráku, ale oni měli vlastně ty dvě holky ten barák a ty ho udělali, no možno, to je složitý, no, oni nejdřív měli zedníky za muže, pak měli elektrikáře, měli instalatéry, jako za...
Může půl tak. Prostě to zavíděli si. No bylo to, bylo, jako ty peníze byly vždycky problém, jo? Vždycky nějaká, nevím, vysypal kasičky někdo prostě, no. Magorovi na vidří dal peníze ekonbondy, jo, proto, tak jak se říká obecně, že ekonbondy byl fízel, že jo, ten, kdyby to řekl policajtu, tak Magor nekoupil ani psí bondu, jo. Naopak bondy zrušil svůj nějaký vykulovaný vklad a půjčil mu, nevím, jestli 60 tisíc a půjčil to bylo Magorovi půjčit peníze, iluzorní. Tak vám děkuji mnohokrát. Pokud se chcete dál na něco ptát, tak pokračujeme prosím neformálně a odkázal bych vás teda závěr na stránky datového archivu, kde spousta těch výzkumů je a v docela srozumitelné formě. Nemusí se číst sám dlouhé zprávy, některé ty zajímavé výsledky se tam vyskupte na stránky, kde uvidíte ty mapy, které jste neviděli tady a já doufám, že se nám to těžké podaří. A ten se bude nějak dotáhnout a ty mapy snad už budou brzy k dispozici, už je v zásadě máme online. Tak jo, děkuju.